Stočí bohatě. Já přemýšlím, co mám všechno nechat v autě. Tak si nandej hazmat a uvidíš, vole. Jednoduchý. Si ho nandáš a uvidíš, co všechno odhodíš. Jo. Myslím, že boty zahodíš. Asi. No. Už to vidím. Asi budu brát asi jenom katanu a pistol asi jenom. Tak jo. Tak jo. Jo, tak já pistol nemůžu, mně se sundal i pozdrav na pistol. Jo, to se ti sundá všechno. Jo. Takže tak. Pistol musím dát někam jinam. Buď to do baglu, nebo si vzít třeba jenom katanu, nebo něco. Jo. Tak to nebude tak... No, to už je jedno, na to se... antibiotika nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, tohle potřebuju. Oni aspoň dva zásobníky. Dva zásobníky a katana stačí, no. Nepochopím DJ, vole, 52 tisíc, vole. No. Radeon Zone. No, tady ještě ale radiohočko ještě není. No, to má jako značený. Já vím. No, není. Je, ale taková slabá. Není. Ne, jo. Nadě řetu kde. Jak je ta značka na pumpu, ta modrá. Tak zatím už. Jo. No. Máš pravdu. Tady bude. Tady bude ta značka. No, tady jo. Ne, na pumpu, ale na ten kemp, no, no a tady už máš tu mlehu, no. No, no. No, se daleko tady bude stát grafit a uranium. Je malinko pod mrakem do prdele, aby vidět. To mi povídej, jsem si zapnul všechny detaily, ty jo. Já to taky jdu na max, vole. Myslíš? Tak já nevystupuji, jo? Jo, až tady, no. A uděláme to tyž... Počkej. Tady jsou asi bombeři. No proto máme tu pistol. No bo to nejde. To jsem jako myslel, vole, že jsem na tom jiném serveru, vole, kde nejsou bombeři, vole. A jdeme ven? No jasný. Hajzl jeden. No, to byl blbý nápad, vole. Proto jsem vybral tu katanu. Já vím, já jsem měl právě v ruce pistol. A to si vím, že já jsem chtěl zatroubit ještě, ale říkám, aha, co si uvědomil, že jsou tady ty bombeři, vole. To můžeš zatroubit. Ty vole, myslím, že jsi zombík. Tak vidíš jméno. No, já jsem si všiml až později. Málo zombíků. To nevím. Uvidíme. Budu, kolik jich bude tam. Jo, kolik máš těch pačidel? 4. Tak počkej, No, jsem co mladší. Páči to. Co je tady šroubovák na počišní to? Není úplně hovno. Mohl by stát jako uranium tak 5000 aspoň s tím grafitem. By se dobře vydělávalo. A plus, když to vezmeš, máš krát 3 loot, by mohli podat po 2. Jsi mohl jít? Já nevím kudy, já se tě držím. A? Já tady byl jednou s tebou a to je tak 2 roky zpátky. Hmm.
Hlavně minuli jsme šli úplně jinudy. Nešli? Půjdeme po ceně? Ne, minuli jsme šli tam přes ten výbuch. No, teď tam půjdeme? Půjdeme přes to? Jo. Ok, ty se musíš čeknout, krati mám co chrát, jdeme úplně nahoru. Neboj, teď už to poznáš, dívej. No a máš ten výbuch, hec. No a minule jsme šli právě druhou stranou. Jsme byli na druhé straně minule. Jo, jo. Tam jsme šli po tom schodišti tím venkovním nahoru. A teprve... No, tak jsem musel s někým jiným. Já chodím i tudy. To to nebylo s tebou? Ne, se mnou určitě ne. Zjistíme, jaký tady má respons zombíku na serveru. Au. No je, proč se jistky vypěl to zabugovaný, ty vole. Jo, když uslyšíš řev, tak dej escape a přestaň, jo? Dobře. No, ale 80. Pod 80 to nesmí, ne? Nebo? 85, to už je opravdu. Nebo 80. Jo, dvakrát uranium tady mám. A, jsem tak nějaký typu dobře, nebo jak bude padat. To znamená, jakých 20 bychom měli mít, co dohromady. Kolik já, jenom jedno. Jenom jedno, jo. To páčí hodně dlouho, to. Páčí, no. 21 s páčím, no, tak to je všude stejný, no. A co ještě potřebujeme? Tak teda páčilo, mě skončilo. A hlavně když máš v ruce, tak ho ještě dodělej úplně, ať úplně zmizelo. No, on mi zmizelo právě. No, mě jí občas ne. Co potřebujeme? Potřebujeme to uranium, potřebujeme železo a lity. Lit plate, že jo? Na ty nápoje, jo. Na to se ještě koupí za ten grafit, co se prodá. No jasně, tak to pojedeme, když tak kolem scrapu a... Toolboxy budeš potřebovat. Jo, toolboxy. A jsem se nevěděl, kolik to bude dávat bodů. Někdy to dává 2 a 3, někdy to dává 4 a 5. Byl jsem na servu, co to dávalo i 30. Jsem na 50%. Dobrý, tak jdu jistě tady aspoň. Ale to vypadá docela jako klidně. No zatím. Jinak jsem si přišel na dobrou vychytat v tom, když půjdem dovnitř, jak jsou ty, jak je tam hromada obeden. Tak jsem přišel na jednu vychytávku, na zombíky. A vůbec jsem si toho nikdy nevšiml, nebo nikdy jsem to neskoušel vylézt, tyhle, jestli tam půjde nebo ne. A jde to. Tam je taková jako buňka udělaná. U toho stožaru, když jdeš po schodech jakoby nahoru, nebo tak to nevím. Tak tam na tom, tak to vylezeš ze všech stran. Ano. Jeden a box. Jaká procentní? 73%. Já nevím, jestli se to vyplatí. No. Jestli se to vyplatí brát. No, můžu to dávat do boxu. No, ale nemusí. Víš? Zbytečný. Tomu ty to známe
lak pojebanej. Tady, koky. Když se ujej zombíci, tak normálně takhle vole, uděláš hop. Jasně. Já jsem si to nikdy nevšiml, ale já jsem myslel, že tam nejde vylézt. To je právě ono. Tak a já jdu teda ten hazmat teda. To je vlastně všecko tady, že jo? Tady už pak nic jiného není. Mhm, pak už bude jenom ten grafit. No, to je nám k ničemu. To dělá prodej. Za to koupíš právě ty mejdla a pásky. A nebo ty. Platila. Jo, no to je fakt. Víš, musíš ekonomicky hladit. Ekonomicky. Jo, já ještě jsem... Ještě nebodík. Já jsem přemýšlel jenom... Jenom, že si můžu, že máme dát ty... A za to můžeš koupit i plejty. Nábor. Můžeš za to koupit. Ty vole. Utíkej, ty píče. Radši tady budeme chvilku. To právě ukázal manželce svoje břicho, ne? Vidíš ten pekáč buchet? Ne, vidím jeden velký hlívanec. Říkám, no to je to těsto, co se teprve zpracovalo. A z toho právě uděláš ty buchty. No. Ty musíš být dobrý základ, vole. Přesně. Tak můžeš něco dělat. Co máš? Teď. No, to trvá, vole. Jo, mám ho tady. Jo, no, super. To je asi nějaký zadechanej, vole. Zadej se. 73%. Myslím, že by aspoň 100%, ale 73%. Já si vždycky většinou lehám, to je úplně nejrychlejší. Na tu staminu. Jsem se na to zvyknul. Já jsem si říkal, proč mi to nejde, to, ale to mám vlastně mám tu pistol. Žádný zombíci, tak to je docela v pohodě. Jo, no jo, vlastně já jsem si lehl, tyhle. Já měl celou dobu nulu, mě to nechtěl naskočit. Tyhle. To je dobře, že tady nejsou zombíci. Hm? No, kdybych tady byl, sám, nebo ty sám, tak tady budou. Jednou. Jo, no, tak my to máme. Když jsme dva, tak nic, a když bych sám, tak tady by hodně, jo. By měl spíš být naopak, ne? Záleží. Takže. On většinou, já si myslím, že on má nastavenou nějak málo zombíků, akorát vevnitř, v interiéru má víc. O, my jsme čtyři... právě v interiéru. No právě, proto se divím, že to, stejný žádný zombík. Ne, na druhou stranu, no. Ne. Tady jsme přišli, tak tady. Tady. Ne, počkej. Až nakonec, ne? Jo, tady. Debil. A doleva. Dolů. Jo, dolů. On se žádá nahoru. Jo, a tady až na konec, no. Zajímavé, jestli nahoře jsou ještě nějaký. Nebo dole úplně. Co? Tam by měly být, když jsem pod vodou. No taky, nějaký bedny. Aha. Jsem viděl nějaký, kdysi jedno video. Tak to nevím. Jo, taky. Tady taky není ani zombie kule. Ale slyšel jsem tady někoho chodit. No já. Já! Yeah. Dobrý, tak já jsem dole. Dobrý, bože. Tady jsou stejně jenom dva, vole.
vybral, jo? Ale nevím, zatím... Co to bylo za zvuk, tyhle? Dobrej, tak tady ty dva tady mám vybraný teda. Tady by měly být tři. Tady se mi podařilo jednou spadnout dolů, vole. Až tak jsi byl šikovnej? A kolik máš grafitů? Já mám pět. Já jich mám tři. To je osm a dva by měly být jeden nebo dva, dobrý. Mám všechny. Jo, už jsem se naučil jinou cestou chodit, než skákat. No to je po žebříku, ne? To je právě... Říkám, zkusím no, to, nechci se mi skákat budu, ale... A zombie před a námi. No, to je kluk jeden. Come on, baby, come on. Si do ní píchnu. Počkej, já nemám tu staminu. Fuj, to pivo. A bylo dobrý to. Ale pět voltů mělo. Dobrá třináctka. A 251, už si můžu koupit zahradku. Taky budeš, neboj za chvíličku. No, půjdem k bejtce, tam to umejem. Půjdem to prodat. Tak, co mám ještě radioaktivní? Ty nejde umejt? Tak já musím hodit ten hazmat. Nechám tam rovnou... Ty kontejnery, že nejdou umejt, jako? Jdou. Musíš dát wash jenom. No to jo, ale jakože jsem to už dělal a... On to musí, on to jde třeba několikrát. Musíš dát wash all. No jasný jo. Ale do ruky. Jo takhle, musíš to mít v batohu. Ne, to jde i takhle jako, já jsem to dělal v batohu a... No to je jedno, jestli to máš v batohu nebo venku, že jo. Kapení. 2300. Klasika. Kidding. Nobody cares. 820 vole za ten za ten kontejner, to se ani nevyplatí. Zavřít. Guns come unloaded. Security reasons. Obviously. Jo, já vlastně nemám kartu, ty ve. That thing registered. Kidding. Nobody cares. Blbec. Máme jedno, hurá. Ty vole. No vidíš, že tam běžně má vystřelí, ty. Já vole, tady pojď vole. Autem. Ty tady je ta, ne? Já jdu pro ten scrap. Jo takhle. Tak já ti vemu ty toolboxy do batěhu teda. Ten batok, co jsi mi dával, tak já mám v autě, jo. Co normálně můžu. A ne, abys to nemusel tahat, víš. Dobrý. No teď do toho jsem ti to chtěl dát všechno. Abys to měl v batěhu.
Jo, takhle. Jak tam nám dole vole? To je jedno. Ještě na ty toolboxy jenom do toho mího. A tady ty toolboxy nemáš, vole. Ty máš tam v tom baťohu, veď? Já mám dva toolboxy u sebe, ale další toolboxy ty byly v tom batohu? No to já vím, to je málo. Já nevím, kolik potřebuješ toolboxu. Co dost? Fakt jo. Ne. Já jsem kopal jenom tři, protože jako jeden toolbox stojí 2000, no. A já mám určitě poslední 2300. Jo, pohodě. Tak já už víc nemůžu. Takže já začnu vyrábět. No počkej, jak si mám ten batil tady ten. Dobrý, já mám u sebe vyrábět všecko, co potřebuju. Jo? No. Tak to mám jakoby při jednom. Tak já tě tady vyhodím. Počkej. Jo. Tak, který náboje? Jsou. Devítkový náboje. 50. Za 40 9x39 devítky APčkový. To si děláš prdel. My potřebujeme střelný prach. Jo, ten mám. To ten já nemám. Mě to vůbec nedošlo, střelný prach. Co jsi říkal, proč mi to nejde, ty? Nevím, jsem byl, nejsou blbý, ne. Já nevím, kde je, vole. Jo, tady. Ten mám, ale nevím, kde. Dobrý. Začal já jdu na zem. Tak. A ještě co chodím, ještě po nějakém toolboxu. A hlídej, kolik je to, kolik je bodů za to. Dobrý. 10, 10 fame pointů ti to dá. Ty vole, no tak to všetí hromadu. Konec, něco mi došlo, nevím co. To je jedno. Mám 350. Ty vole. A no, tady to ne. Já jenom nemám šrobováky, jsem si nevzal. Jo, pojď. Nemám nic. Tady jsou šrobováky, tady jsou lockpicky. Čtyři, osm, dvanáct, šestnáct, sedmnáct, jo dobrý, a dvacet, dvacet, dobrý, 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 na B, dva, jo tam. Už všechny červený, jo, na zdar, jo, teď potřebuji zbavit, jo. Tak. Kdyby něco, tak antibiotika mám u sebe. Ale nemám žádný obvazy, to je taky dobrý. Mám jaksi. Oh, ale tam jeden buzerant. Bych nariskoval asi, ty vole. Já jsem se lekl, ty. Já jsem čekal. Takže jdeme prosazit a pak pojďme mutit. A dej vybraný.
fajn, asi někdo byl. To se asi bojím, že to... No, tak ale na slzy většinou oni nechodějí. To vyzkoušený. Beru se na slzy. Musím je rozmatat. Jo, tady je zase za rohem ten blbec, je vole. A tady přesně, tady v tom bunku, takhle přesně jsem do něj střílel, vole. A on nevybouk, vole. Teď už vybouk, vole, buzerem. Fuj, jsem se lek, ty vole, až jsem si vylel čaj, ty vole. Ve mě dítě hejblo, vole. To ještě dobrý, krásně se to přežilo. Tady jsou dvě... Nic. Tady jsou dvě nočka na zemi. Mám dvě vesty. Vykloužeťku do píči. Dobrej. O, MP5, co hodí? Vole, co to je, vole? Třikrát stejně, já mu to neutržu, ty vole. Ty vole, je tady možný vrt. Po tom mokrým, ty vole, to nejde. O, po pátý za sebou, ty vole. Se mi divíš, proč to nedělám. Ale ne, úplně stejně jako... U konce to prostě nechce se otevřít, víš? No, znova! Úplně stejně, nějaký buglý zámek, ty vole. To je možný. No, prdele, ty vole, dělej. To víš, jo, vole. Kaj, vole, ve snímači, píči. Tady je to vybraný. Ale slzičky mám pro tebe, super. A kalotky, modrý, jestli chceš. Nechci, kalotky. Si ne. Co, bude žlutý hazmat, nebo nebude? Ne, to se normální. Potasia. Tak na. Karol, ty dvě slzy ještě. Jo, tady. A to chodím sem, protože oni jsou naproti obě dvě slzy. Ty vole, pak po tom mokrým se nedá, čili já to ještě utřu. Já to zkusím s blbipinama.
Tak zavři, vole. Nebo tam hlídáš. Tak. Od favorit, autokraft. Co, musím taky naučit těma bobipinám pojebanýma. Ale jak je to mokrý, tak to vůbec neklouže, ty ven, nechce to snímat. Se jenom pár pokusů, jestli to půjde. Ale? Na první. No vidíš, opak, že to nejde. A žádný slzy, kurva, vole. Takže crafting... Tak oni se vždycky jenom jednou, a oni nejsou dvakrát snad. Ne, jsou dvakrát, já už jsem kolikrát měl takhle. Jo. Že já vím, že vždycky jsem tady říkal, že do bunkru, tak... Buď jsou tam nebo tam, ale nikdy nejsou jakoby dvakrát. A... Dobrý, tak mám aspoň, máš aspoň ty jedny, tak jdeme. Tady jsi to vylutil? Já jsem byl jenom v tý... Ne, já myslím tady ty skřínky, víš, ty občas bývají žnutý šrobováky. Ale, hop, pikule, hop. Já jdu pouze po zbraní. No, pány gurmánu, ale pozor na to. To potřebuji dělat prachy, že jo? Hm, já taky. Jo, tak ty jdeš tam, jo, tak já jdu sem. Jo, ty jsi tam. Já jsem toho, No, bu, buff, vole. No, jak jsi tomu říkal. No, vlastně, jo, tady. U killboxu. Jo, ty jsi tady za mnou, aha. Já sbírám ten gunpowder. No, já už jsem skoro plnej. Ale mám pro tebe náboje. Do balíka. Co našel? Bohužel, no. Musíme tady do skřínku ještě. Bych tam něco vynechal, jo. Pičovina. Asi jo, no. Ty skřínky jsi vynechal. Jo, tady ty skřínky, ty jsem netvíral, jsem šel jenom po bednách. Tady jsi byl, jo, teda. Jo. Jo, v té armorce jsem byl. Tam už nic nejdeš. To jde nahoru, no. To nestraším tohle, ty vole, prdele. Když se ti to přehodí, ty vole, ta zbraň, kurva. Kde je ten druhý? Tady jsou dva. No, já jsem to druhý viděl, ale on pak někam zmizel. Snáším, když se ti to, vole, když mačkáš tu dvojku a máš tam luk, vole, a on se ti přehodí, vole, na tu jedničku, kde máš katanu, ty vole. No, nesnáším to, vole. Píčovina, vole. Musel kokot, vole, akorát, jako třeba, vole.
vylucený jo všechno, jo. Tady je Vesta, ale já nemám kam dát. Jo. Já ji vemu. Mu MPčko, ne? Vybijeme jim baterky. To je sranda. Kde je hodně aut, ale tady, vole. Že ta Vesta je takhle veliká, jo, aha. Já myslím, že si ho měš na sebe? No já už mám armo taktik. To jsem lutil. I ty brýle, když tak ber, oni jsou taky docela hodně. To už skoro nemám žádný místo, takže. A tady máš místo. Malý batík děc. To stěch. Hele, helma. A tady taky vemu. RPKčko. Pětka teda. AKS-ko a tady je VHS-ko. Já nemám kam dát to repetáč. Kam mám dát? Já už ti ho vemu do ruky, hele. Baťužek. Tady musím přerovnat trošku jenom. Dobrý, tak ty dáš tam, OK. Já jsem hle. Tak jsem to přerovnal. Tady když tak máš ty patrony. Kurva vole. MP5-ka. Já tu. Já ty jsi to udělal jo, ty jsi to dal dobrý. Už tady přerovnávám ty vole. Ale se vinkit, hop, to vidí. Já vidím. Kdo by to zaomezal? No, to jsi všechno prohledal tady, jo? Jo. Dobře. Tady koukám ještě po něčem kýdlu, jestli tady je. Jsi kolotky červený. Mhm, po něčem se netoužil. Ty vole. Ty vole, a zase. No já jsem plnej, no. To nesnáš. A to je spoza, zase spoza země, vole. A právě Lety mi říkala, že prý o tom TJ ví, že se stává. A já říkám, tak to se stává jenom mě, vole, jdu se vysvědat. Já to mám hrozný štěstí, ty vole, na tohleto. Tak mi doděbal. Ježiši. To já neperlo, to jenom židla vrzla. Jo. Dělej ty vole, než ona se uto ty vole. No 43 to máme prát. Jdeme ven hezky. Bude restart. Jenom nevím kudy. Pátra je vždyť nahoru. Podívej, já
To bude rychlejší tím, že přijde nahoru, protože... Už běžím venku, ty vole. Ne, ne. Já když jsem běžel dobře, ty vole, co tam? Tak já byl u východu, ty vole, a úplně opačně, ty vole. No a se tady v bunkrech jako strašně ztrácím, ty vole. Já. No to já ne, jako je, ale... Majo, pane. Jo, to běží na tebe, já jsem říkal kurva. Ty jsi vevnitř, jo. Ne? Jsem venku. No, ty vole. No. Ah, vole, buzeraň ti, sraň. Já tady mám dva. Já byl bez energie, víš, ještě ty vole. Jo. Mě najebal. Zadám tě jenom, vole.